Tak samozřejmě jsme viděli ten jak hrála Sparta, ale já si myslím, že jsme se měli soustředit hlavně na sebe. A bohužel ten náš vstup do utkání vůbec nebyl dobrý a tak jak jsme špatně začali, tak jsme se z toho hrozně těžko dostávali a vlastně dostali jsme gól a mohli jsme dostat další. My jsme chtěli uspět, aby jsme byli zachráněni, ale bohužel první poločas byl z naší strany katastrofální a v poločase jsme si tam trošku vyříkali, druhý poločas už byl lepší, ale bohužel už bylo pozdě, my jsme tam pár závarů, ale moc vyložených šancí jsme neměli. My jsme si říkali, musíme hrát agresivně, jak jsme hráli první půli na Bohemce, nebo začátek s Příbramí, kde vlastně jsme ty utkání obě dvě rozhodli, ale bohužel nevstoupili jsme dobře, naopak Brno z toho bylo daleko líp a víc běhalo, bylo agresivnější, i na balónu byli daleko silnější, prostě nás předčili ve všech směrech a na nás padla trošku deka a horko těžko jsme se vůbec dostávali. Nic tomu nenasvědčilo, v týdnu jsme trénovali, vypadalo to dobře na tréninku všechno, ale bohužel jsme byli všude pozdě první poločas a soupeř měl hodně prostoru, byli jsme málo agresivní a soupeř toho využil. Tady není ani o tom, jak Brno hraje, ale jak my přistoupíme, jak začneme presovat, jak dorážíme a bohužel dneska mi tam chyběla taková ta agresivita a větší bojovnost, zarputilost, dorážení těch osobních soubojů, tam si myslím, že jsme propadli. My prostě potřebujeme jednu výhru, no. Musíme už se Slováckem, to je rozjetý, prostě hraje dobře v poslední době, takže to budeme mi hodně složitý, ale musíme pro vítězství udělat maximum, ne jako tady první poločas. Já samozřejmě my cítíme, že zachrání nejsme, jako teď. Samozřejmě my to máme ve svých rukách, máme doma Slovácko. Asi pro nás myslím, že je dobře, že je pauza, protože se musíme na to utkání připravit a musíme ho zvládnout. A jestli bude, já si myslím, že nebude stačit ani bod, že prostě musíme vyhrát. Přijde Slovácko, který má velmi dobrou formou a nečeká nás nic jednoduchého. Musíme se dobře připravit na to, udělat pro vítězství maximum. No tak hrajeme doma. Samozřejmě, že příjemný to pro nás není, protože jsme porazili Bohemku, která byla poslední, porazili jsme Příbram, která si myslím, že na jaře je jedno z nejhorších týmů. S ostatníma týmy se trápíme, takže pro nás každý soupeř v tuhle chvíli je nepříjemný.